Ahoj, já jsem Xero. vítám vás u dalšího komentovaného replaye, tentokrát je opět s webkou a e, bude to se strojem T110E4. E, já mám pocit, že s E4 -ku ještě na celém tady tom kanále není ani jedno jediný video, což má jednoduchý důvod, já jsem E4 nikdy neměl moc rád, prostě mi ten tank nějak nikdy nesedl, ale e, poslední dny jsem ho hrál na, jako na streamech a na včerejším streamu, z kterého je teda i záznam na YouTube, nejen pro členy, pro vás všechny, takže se můžete podívat, jmenuje se to uh, Must Watch Session s desítkovýma TDčkama, protože to je docela Must Watch Session s desítkovýma TDčkama. Kde se mi povedly dvě hodně pěkné hry, které uvidíte uh, je, na jednu pěknou uh, z těch dvou her se právě koukáte, na druhou si budete muset počkat následujících pár dní, ale povedly se dvě bitvy od sebe, dvě sedmitisícovky, uh, první z, z nich byla právě s E4, uh, Nečekal jsem absolutně, že jen, jenom tak jsem jako z mému vytáhle E4, říkám si, dobrý, hrál jsem ji včera na streamu, měl jsem s ní docela pěkný hry, tak uvidíme, jestli budu mít pěkný hry. A hnedka první hru s E4 na streamu, druhou hru celýho streamu jsem zaharál, uh, no ne, jsem zahrál jako tady to není ani moc moc skill, tady ta bitva, ale uh, prostě stala se tahle ta bitva. Je to teda... Na, uh, tyjo, a teďka já a názvy map prostě, to je úplně sadge, jak já si nejsem schopný za 6 let hraní zapamatovat mapy. Uh, když zvání, rozdali jsme se uh, teda s celým týmem, včetně jednoho našeho metka, který máme, jet sem do parčíku. Uh, ok, asi to není úplně špatný choice. Uh, já mám věž, e 4 prostě je jako hodně preferuje, nebo ne preferuje, hodně benefituje na tom, že má plně otočnou věž takže se s tím dá hrát v podstatě jako s hevinou a ona to je v podstatě playstyleově hevina, jako s E4 nekempíte, hrajete s ní prostě jako s hevinou. A mám tady hnedka nějaký zadarmo rány. Uh, ten pancíř z toho tanku, jsem tam něco vocinka, uh, když vás enemáci trefí, uh, Jsem někam na ten vrchní plát, může to bouncenout. mantlet má docela slušný armor, uh, takhle ty líčka tý věže, tam potřebuje nějak třeba 300, 300 plus pene, ale kopule je spot, ale jako dokážete rozhodně něco málo ocinkat. Samozřejmě tady tahle ta tragédie, co je tady vzadu, tak to jde probít hečkama jak ze zadu, tak takhle z boku, takže bacha na to. Ale... No, ten armor je myslím jako dostačující. Uh, zatím mě tady animáci nechávají přebít, uh, zatím úplně beztrestně se tady střílem stále full HP. Uh, vidím, že mám na E4 se z nějakého neznámého důvodu lepší, uh, lepší armor, což uh, absolutně nechápu proč. Uh, nevím, proč to nevozím lepší HP, hnedka po bitvě si, si to vyměním. A stále tady úplně beztrestně teda uh, mám damage, tady jsem si doměřil ránu na kopulku ST, která teda jako proměnila. Beru první kill a když se podíváme na tu hru, tak vidíme, že právě na mě píkuje ML2, který mi bohužel dá ránu, tomu už nezabráním a na druhé straně flanklo nás vaše 8 STB, který začíná hrát agresivně, otáčí se na něj Emil uh, s 4 takže od toho bych měl být relativně safe. No a najíždí na mě foch. Najíždí na mě foch, ale on to nezahrál úplně dobře, mě se tady povedla rána za pěkný high roll, aniž bych dostal jakoukoliv ránu zpátky, takže já už teďka mám 3200 damage za ani ne dvě minuty hry a stále mají ještě naživu šest tanků. Což je prostě jako přezvěst velmi, velmi dobrý hry. Tak, podařilo se mi tady dát ránu 268, náš tým teda, uh, jsem po, mým týmu se povedlo další kill, ale mi teďka uh, trošku stahuje, uh, dorovnává a uh, natahává si skóre. Teďka nám tady umřelo hrozně moc tanků a já jsem tady, bohužel, to byla hrozně špatná rána, já jsem si nechal dát od... od uh, od, od, od toho káčka. takže jsem tady ztratil úplně zbytečně hábka a teďka jsem jako na dvě rány už, a nevypadá to vůbec dobře tady je 16 HP deadstara 268 je vzadu, která je one shot aktuálně mě bude píkovat káčko který má one shot, ale já už se teďka nemůžu nechat trefit foch má 821, takže na dvě takže ta, tahle bitva nevypadá ale vůbec dobře já teďka musím prostě začít zabíjet tanky, ať prostě uh, zmizí ze hry děla, které nám můžou dávat damage. Teďka to už je 3v5 a to není vůbec dobrý. Uh, bylo to na chvilinku uh, 2v5, ale povedlo se uh, tý zabít toho Emila. No a Káčko tady, bohužel jsem nestihl uh, zareagovat a vystřelit, ale povedlo se mi tady. Uh, tady jsem měl štěstí, to Káčko mě bouncelo, povedlo se mi ho tady zabít. A 268 najela uh, místo toho, aby dal ránu do mě, tak uh, si dal na soustřel tu IS4, což se mi teďka náramně hodí do karet, protože já mám 4700 meč. Uh, ta IS4 třeba dá ještě aspoň ránu. Uh, Mně se teďka povede zabít tu 268, která absolutně na mě jako. M, m, jako se mi úplně jedno. Uh, takže dorovnáváme, je to 2-2, zbývá skoro full HP Deadstara, uh, foch na ránu. Je štrka na ránu a já jsem na one-shot uh, od té stáry. To není teďka úplně dobrý, ta stára prostě tím, že jak má oba na ránu, tak to je fakt na a já jsem teďka udělal chybu. Já jsem teďka udělal podle mě chybu, uh, já jsem měl zůstat tady někde v tom parku, uh, nějak tady hrát za těma kopečkama, protože jsem si neuvědomil, že ta stára prostě, nebo já když teďka jako budu chtít píknout a zabít toho focha, tak ta stára jako prostě si pro mě přijede. Jako on teďka nabíjí, takže mám zhruba nějaký 20 vteřin. A, uh, ale já prostě teďka musím dopnout toho focha. Dopínám teda focha. A jede na mě tady stára. Já jsem si teď říkal na tom streamu, můžete se podívat z toho záznamu. Z, e. já jsem mrtvej, to, to, je prostě v hajzlu to. No dávám teda jednu ránu, což velká škoda, že nebyl detrek. A tady stára mě velmi, velmi šťastně bounce na APčky. Takže já tady mám prostor ještě na jednu ránu, protože dvě prostě nestíhám nabít. dávám vykřičník s zapínám adrenalin a teď se jenom modlím, modlím se, ať to stihnu přebít. Modlím se, ať to stihnu přebít. On furt nestřílí a vteřinu předtím, než jsem nabil. Tak mě dopíná, takže já tu bitvu bohužel prohrávám se čtyřma kilama, uh, 7100 damage, ale desáda byla prostě lepší. Uh, ta rána, kterou jsem tam dostal od toho káčka, byla ta rána, co tuhle tu bitvu prohrála, protože kdybych ta hápka měl, tak bych to prostě vyhrál. Uh, bylo to Mko, byl to High caliber, 1510 base expu, uh, mám polovinu toho, co nastřílelo 6 mých týpků dohromady, nebyla to úplně žádná sláva, ta stára prostě, jako, tohle to mě outplaynulo, no, nešlo nic. Každopádně E4 uh, v této metě, když se sejdou prostě faktory, že máte delší bitvu, potkáváte heviny, E, úplně jako vás ti animáci jako nefokusujou, spíš se nechávají od vás farmit, tak dokáže být v, v, jako v opravdu velikánský kladivo a dají se s tím na na Perfektní efektivita střelby, e, žádný assist, prostě klasický TD gameplay, prostě nasekat co nejvíc damage, za ani na 4 minuty 7k jsem pěkný výsledek. E, tak jo. Pokud se vám tahle ta bitva líbila, rozhodně tam hoďte palec nahoru. Můžete, budu moc rád, když mi dolů do komentářů napíšete váš názor na tuto bitvu a na E4, co si o tom tanku myslíte. Moc krát se poděkovat všem členům za podporu tady toho kanálu. Díky moc, Guys, za podporu. Díky moc, že mi dovolujete dělat tady ty videa v podstatě jako. Moji hlavní brigádu, nemusím chodit díky vám do práce a dělat videjka častěji a v lepší kvalitě. Moc si vaši podpory vážím, kdybyste i vy, nečlenové, chtěli podpořit. Netka první odkaz v popisu, videa odkaz. Stačí kliknout a vše se dozvíte. V popisu taky najdete můj Discord a Instagram, kam se rozhodně můžete připojit. A mě nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za sledování a doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte moc pěkně a a